No má vyražený zuby. No nevím. Ona jí to ale ukradla, ne? Ne, já jsem... Počkej, já jdu na... Jo, kam? Počkej, to je tato, já mám vyražený zuby. No oni to ukradli. Hned neprovokuj. A s tou hodičem... Ne, ty jsi jim hodil ten měkký rohlík. Ne, hodej. No to já ti to nedám. Musíš to být tu a mě... Polož to, ať se to vezme normálně. To bolí asi. Hele, ať tě nekousne.